Děkuji ti velice za slovo a vůbec za pozvání. Tak abych se krátce představil, Radim Štampach, jsem z Masarykovy univerzity, ten náš obor, který se u nás učí, tam byl zmíněn, geografická kartografie a geoinformatika. Jsme tedy na přírodovědecké fakultě, nazýváme se Geografický ústav. A když jsem tak poslouchal své předchůdce, tak jsem s úžasem zjistil, že moje prezentace bude jediná, ve které dnes nezazní slovo QGIS. Což je hodně paradoxní, protože já osobně zrovna QGIS na naší katedře, na našem ústavu učím. Ale dneska mám jiné téma. Náš ústav se snaží být nejenom, řekněme, ústavem učícím, ale také se snažíme dělat vědu. A pár měsíců, vlastně je to rok zpátky, nám skončil jeden docela zajímavý projekt, dokonce mezinárodní, na kterém jsem se podílel, takže jsem navrhl, že zmíním jeho výsledky. Jak vidíte, má velmi složitý název, dalo by se to do češtiny přeložit jako dynamické mapovací metody pro využitelné pro řízení rizika a katastrof v éře velkých dat. Ta prezentace je teda v angličtině. Poslechl jsem doporučení od Mila, že bych měl přednášet česky a prezentace měla být anglicky, aby si přišli na své, jak řekněme, anglofonní, tak čecho- nebo slovakofonní. Takže ten projekt trval 3 roky, od roku 2017 do 2019, a naše univerzita, respektive náš ústav, který vedl na můj nadřízený profesor Milan Konečný, tak na tom spolupracoval s čínskou univerzitou, konkrétně Nanjing Normal University. V tom město se do češtiny často překládá jako Nanking, ale správněji jak v čínštině, tak v angličtině zní Nanjing. A tamnější velmi pracovitá profesorka G. Shenová, kdybych to měl správně předskloňovat, tak vedla jejich tým. Proč Čína? Tak s Čínou jsme se dali, řekněme, do holportu právě proto, že jednak tam máme kontakty. Profesor Konečný jezdí do Číny dlouhodobě a zná tam opravdu spoustu místních významných vědců a rektorů a tak dál. A navíc Čína je ideální případ, protože je vyloženě přírodní laboratoří katastrof. Ono, jakých je hodně, samozřejmě hodně přes 1 miliardu, tak i tím pádem samozřejmě tam dochází i k spoustě, řekněme, katastrof a rizikových situací, jak přirozených, tak člověkem vyvolaných. Nějakékoliv, co si vzpomenete, tak se tam najdou. Takže jako jediný příklad za hromady dalších možných by bylo zemětřesení v provincii Sichuan v roce 2008, kde ztratilo životy zhruba 70 tisíc lidí a ještě několikanásobně víc bylo zraněno, a to se tam ještě nepočítají ti, co se nikdy nenašli. Takže pár obrázků dramatických, ale Čína má velké kapacity a hold dneska, věřím tomu, že dneska už tam žádné pozůstatky nenajdete. Česká republika, chvála Bohu, takové problémy nemá, ale i u nás, když se podíváte do statistik, tak vidíte, že se u nás dochází zhruba k 20 tisícům požárů ročně, 20 tisíc dopravních nehod, 6 tisíc úniků nějakých nebezpečných látek a 55 tisíc dalších technických incidentů, což víceméně všechno ostatní. To jsou statistiky z roku 2015 hasičského záchranného sboru. Samozřejmě nemůžeme se naštěstí v úvozovkách pochlubit takovou katastrofou, jako je zemětřesení v Sichuanu, ale možná si někdo z vás vzpomíná, že v roce 2014 nám vybouchl muniční sklad ve Vrběticích a způsobilo to, že 2 lidi umřeli,
Ale horší bylo spíš to, že několik let vlastně tamnější vlastníci se nemohli dostat na svá pole, lesy, protože tam probíhaly odminovací práce. Takže samozřejmě se Sichuanem se to nedá v žádném případě naštěstí srovnat. No, k tomu projektu. Tak řekli jsme si, proč Čína a proč velká data. Tak, jelikož ty, Milo, sám pracuješ v krizovém řízení na ministerstvu vnitra, tak víš, že řízení krizové potřebuje spoustu dat, včetně těch geografických, no a těch je čím dál víc. Lítají nám nad hlavou družice, letadla, lidar se nám už objevuje i na Slovensku, senzory sbírají data, i ta, která často nechceme, meteorologické stanice chrlí data v každou minutu. Začíná být problém ne, že bychom měli nedostatek dat, ale že jich je moc. Takové množství dat se prostě je velmi obtížné ověřit, jestli jsou pravá, jestli jsou správná, jestli nejsou chybová. Je těžké je harmonizovat, dostat do nějakého společného formátu a je těžké analyzovat a použít pro to nějaké rozhodnutí, kam poslat zásah, kde je to nebezpečnější, kde ne. Úkolem projektu tedy bylo dynamické vytváření map z co nejheterogenějších dat, tak, aby byly ty mapy využitelné pro řízení krizových situací. No, proto jsme se sbírali vlastně právě data úmyslně co nejheterogenější. To znamená, získali jsme data z magistrátu města Brna, z povodí řeky Moravy, z ředitelství silnic a dálnic, dokonce i od mobilního operátoru. A každý zdroj dat byl o něčem úplně jiném. Schválně jsme sbírali data o dopravě, data meteorologická, hydrologická, data o kvalitě ovzduší, a také data třeba o lokalizaci mobilních telefonů. Takže různé charakteristiky, různí poskytovatelé dat. Navíc každý z těch zdrojů dat měl svou vlastní hustotu těch senzorů, různou hustotu měření. Některá data se sbírala po minutách, některá po hodině, některá po dnu, po týdnu, po měsíci. Dodávali nám to v různých formátech, někteří v textových formátech nám to posílali, někteří nám to posílali e-maily, někteří nám to posílali na náš server, jiní nám zase dovolili, abychom si ta data naopak sami zhraňovali, zhromažďovali z jejich serverů a zkrátka snažili jsme se o co nejheterogenější skupinu dat. No a o to právě jde, že tohle tu značně chaotickou skupinu dat jsme měli harmonizovat do nějaké struktury, aby se dali využít společně. Kromě toho jsme sbírali i data od dobrovolníků, tomu se anglicky říká VGI data. Tady je zase jiný problém. Tato data trpí tím, že se musí ověřovat. Prostě nemůžete si být jistí, že když vám někdo napíše, že na náměstí v Brně teče voda, takže je to pravda, taky si možná dělá srandu, nebo se prostě spletl. To znamená, jak jsme postupovali? Dá se říct asi takto, ve zkratce. Sezbírali jsme hromadu těchto dat, včetně těch dobrovolnických. Pro ty dobrovolníky byla vytvořena i mobilní aplikace, která by je použitelná nejenom pro náš projekt, ale třeba i pro výuku, k tomu se ještě dostanu. Ta data byla ověřena u těch senzory z oficiálních sítí a stanic měřených dat, tam se to ověřování nebere zas tak vážně, ale je to důležité ověřovat to u těch dobrovolnických dat. Následně ta ověřená data jsme zpracovali do nějaké uniformní databázové struktury. Důležitý krok bylo, že v těchto harmonizovaných datech byly identifikovány anomálie v časových řadách. A následně měla být tvořena mapa. Ovšem, aby ta mapa byla využitelná jak v Česku, tak v Číně, což jsou velmi odlišné kultury, jak jsme se sami mohli přesvědčit, tak musela být zkrátka navržena taková znaková sada a taková vizualizace, aby to pochopili obě zúčastněné strany. Proto byly vytvořeny nebo provedeny několikery kognitivní studie. Následně
podle navržené symbolice byla vizualizována ta harmonizovaná data, včetně oznámení těch detekovaných anomálií. A pomocí cestou interaktivní webové mapy jsou tato data poskytována a nabídnuta pro řešení v krizových situacích. Takže tohle byl nějaký přehled toho, jak jsme postupovali od začátku do konce a teďka, co z toho vyplynulo. Tak, už bylo řečeno, že vznikla nějaká aplikace mobilní pro sběr dat. Dobře. Kromě toho byly provedeny ty mezikulturní kognitivní testy, abychom si ověřili správný návrh mapové symboliky. Kromě toho vznikly nějaké semináře s mezinárodním složením, byly vytvořeny publikace a hlavním cílem a výsledkem byl systém interaktivních map pro krizové řízení. Krátce k té mobilní aplikaci. Tady vidíte její náhled a je do toho zaimplementováno i to, že data jsou ověřována. To znamená, jestliže chcete, aby vaše dobrovolnická data propadla do našeho systému, abychom je brali vážně, tak byž někdo jiný, nějaký jiný dobrovolník, měl stejnou událost nahlásit, řekněme, z vaší blízkosti. Tím pádem dojde takzvanému potvrzení a potvrzená událost je brána jako událost ověřená a můžeme s ní dále pracovat. Tuto aplikaci, jak vidíte, tak jsme nepoužívali pouze my pro naši výuku, ale byla nasazena i v Číně. To znamená, že byla kompletně přeložena i do čínského prostředí. Tak, co se týče těch mezikulturních, řekněme, psychologických testů, i když kolegové by nesouhlasili, že to nejsou kognitivní, teda že to nejsou psychologické, ale kognitivní testy, tak, aby byly mapy využitelné pro nějaké řízení katastrof v Číně i v Česku, tak musí být vytvořeny tak, aby to obě kultury pochopily. A každá kultura chápe symboliku jinak. Ono čínské mapy se o těch našich i docela dost liší. Ono liší se samozřejmě i písmo, liší se i chápání, řekněme, jedince a popředí a pozadí. A proto z tohoto důvodu byly tedy vytvořeny právě ty kognitivní testy, jak na čínských studentech, tak na našich českých studentech. V Číně jsme sezbírali asi 150 účastníků, v Česku jich bylo asi 82. A na základě výsledků, které byly zpracovány, tady pár ukázek na nějakého testu a testovací otázky v čínštině, byly zpracovány nějaké mapové sady nebo návrhy mapových symbolů. Logicky by se člověk očekával, že bude výhodné a správné využít nějakou mezinárodně uznávanou znakovou sadu. A ona existuje. Tady vidíte ukázku, že v rámci standardu ISO existuje mezinárodně navržená znaková sada pro nějaké to krizové řízení, jako nouzové východy, požární telefon, hasičský přístroj a tak dále. Problém je v tom, že tyhle sady byly často vytvářeny sice mezinárodně, ale pro, řekněme, euroamerickou veřejnost. A byla otázkou, jestli třeba Číňané je chápou stejně jako my. Takže i na tohle právě měli odpovědět naše testy, kde bylo zkoumáno například, jestli dokážou v plánku najít nejbližší únikový východ k jejich poloze a tak dále. Jelikož jsme měli tým česko-čínský, tak jsme museli samozřejmě i cestovat, takže třikrát jsme jeli do Číny, třikrát čínská delegace přijela k nám a pracovalo se, přednášelo se, testovalo se a samozřejmě byl i čas na nějaké neformální věci, jako nějaké hostiny a tak dále, ale to k tomu patří, bez toho se kontakty dělat nedají. Tak, tím hlavním cílem tak byl
nebo hlavním výsledkem bylo vytvoření této webové mapy. Můžete si na to kliknout, skutečně existuje, mám ji taky otevřenou. Do dneška tam proudí data. A to je mapa, které říkáme interaktivní mapa pro krizové řízení v češtině. Už bylo řečeno, že při jejím tvorbě jsme museli nejdřív harmonizovat data, velmi heterogenní. Ta harmonizovaná data jsme tedy nasypali do, převedli pomocí skriptů do databázové struktury. Využili jsme strukturu z standardu ISO 1956, Observations and Measurements, který je navržen tak, aby dokázal pojmout prakticky jakýkoliv typ dat. Ale to není všechno. Problém je v tom, jak už bylo zmíněno, že musíte si poradit s tím, že některá data jsou měřena denně, některá co hodinu, některá víceméně kontinuálně. A to je problém, když je chcete dát dohromady. Takže náš systém umí předpočítávat takzvané agregované hodnoty tak, aby ta data byla vzájemně srovnatelná. To znamená, jakmile něco nahrajeme do databáze, tak systém automaticky spustí nějaké výpočty, které z těch surových dat, nebo k ním ještě dopočtou nějaké další průměry, klouzavé průměry a tak dál, tak, abychom je mohli snáze využít v naší aplikaci. To, co se bude počítat, to se dá nastavit v rámci konfiguračního souboru, takže například si můžete říct, že jednou denně spočítej 30-denní průměr, jednou denně nebo spočítej klouzavý průměr za 24 hodin a tak dál, podle toho, co zrovna potřebujete. Tak, následně tedy je vytvořená mapová kompozice, přičemž je interaktivní. A důležité opět je, jsou tam zkoumány a zobrazovány ty anomálie. K tomu se ještě krátce dostanu. Tak, proč anomálie? Vycházíme z toho, že pro krizové řízení jsou, nebo by měly být, nebo by mohly být nejdůležitější ty hodnoty, ta naměřená data, která vystupují z té řady. Jinými slovy, například běžné srážky nejsou pro krizové řízení až tak zajímavé. Důležitější je vědět a identifikovat, že v nějakém území došlo k extrémním srážkám přívalovým. To může vyústit v to, že za hodinu, dvě na dolním toku nebo na středním toku dojde k vylití nějaké řeky. Takže to je právě to, proč se snažíme v řadě těch hromady dat identifikovat ty anomálie, protože je možné, že tahle anomální událost může vyústit nějakou krizovou situaci. Samozřejmě nemusí. Může to být naprosto běžný výkyv, ale to už je na tom operátorovi. My mu zobrazíme, tady je nějak došlo k něčemu, na co by se směl podívat, k něčemu divnému, a na něm už je, jestli to je nebo není nebezpečný prvek. Takže tohle je naše odpověď. Jak si poradit s big data, s velkými daty? Zkusme vybrat nebo identifikovat ty, které jsou něčím zvláštní, a ty navrhnout přednostně k analýze. Aby ta mapa byla, řekněme, použitelná a čitelná, tak jsme využili kartografii, to znamená různé druhy dat, jelikož jsme používali jak měřená, tak data o dobrovolníků jsou zobrazována jinými symboly, takže když je to kolečko, tak jsou to měřená data, když je to o dobrovolníků, tak je to symbolizováno kosočtvercem. Barva, důležitá, hodně důležitá je barva. Možná překvapivě, barva nesymbolizuje, symbol nesymbolizuje hodnotu, ale symbolizuje velikost anomálie. To znamená, že anomální hodnota, klidně to může být třeba extrémní mráz v létě, má červenou barvu, protože by to má symbolizovat, hele, tady se děje něco, co by se fakt divného, měl by se na to podívat.
střední hodnota anomálie je žlutá a pokud to nejde o žádnou anomálii, pokud je to naprosto běžný statistický průměr, tak šedou nepříliš výraznou barvou. Tuhle barevnou sadu jsme vytvořili, testovali i na to, aby byla využitelná třeba i pro barvoslepé. Už bylo řečeno, že jsme se museli potýkat i s nějakým ověřováním těch dobrovolnických dat. Už jsem vysvětlil, že údaj je považován za, nebo hlášení je považováno za ověřené, pokud jiný uživatel ve stejné oblasti nahlásí podobnou zážitost. A v takovém případě se tedy symbol změní a místo obyčejného hlášení je vidět, že je to zvýrazněné potvrzené hlášení. To znamená, má vyšší vážnost, důležitost. Je to interaktivní mapa, to znamená, museli jsme řešit generalizaci. Umíme generalizovat jak z bodu do bodu a to se používá v případě měřených údajů a v případě hlášení, které zase nejsou tak, řekněme, důležitá jako ta měřená data, tak ta se generalizují do nějakých plošných prvků. Takže pár rychlý přehled. Mapové symboly, symboly stanic měřících jsou interaktivní, to znamená po kliknutí na to se vám zobrazí graf. I ten graf je interaktivní, to znamená, že ho můžete zkoumat časovou řadu jeho hodnot pomocí myši. Je tam i možnost, že pokud ten mapový prvek v rámci generalizace zahrnuje více stanic, reprezentuje více stanic, můžete si mezi nimi vybrat. To znamená, musím vybrat nějakou hodnotu, třeba teplotu vzduchu, kliknu na nějakou stanici, která ji měří, uvidím graf. Tam vidíte, že stanice má žlutou barvu, to znamená, je tam nějaká mírná anomálie. Na grafu si ji můžu zobrazit, jak hodnotu, tak míru anomálie. A případně si můžu vybrat i nějakou jinou stanici z okolí. Jelikož většina těch dat tvoří nějaké časové řady, některé delší, některé kratší, tak naše mapa umí, nabízí nějaké nástroje pro analýzu časových řad. Takže vzhledem k tomu, že už z hlediska výkonnosti softwaru a rychlosti té mapy, aby se to nenačítalo moc dlouho, je lepší zobrazovat nebo načítat spíše průměry. Nemá smysl zobrazovat třeba hodnoty měřené každou hodinu v rámci jednoho roku. Je lepší použít právě ty průměry, které počítáme, jak už bylo řečeno, automaticky při nahrávání dat do databáze a ty potom vytváří ten graf. Takže se místo 3000 nebo 30 000 údajů z databáze musí načíst pouze 300, což samozřejmě hodně zrychluje činnost mapy. Uživatel si může vybrat nějaké nejčastěji používané časové období, to znamená tento měsíc, minulý měsíc, tento víkend, podle toho, ale samozřejmě může si vybrat obecně jakoukoliv chce jiné období, ale tam už to musí zadat ručně. Takže například zde vidíte pár tlačítek, kde se dá vybrat ty nejčastější požadované hodnoty nebo ta nejčastější požadovaná období, ale můžete si vybrat i přímo od do konkrétní den. Tak je tam zaimplementována i animace, to znamená, jakmile si vyberete od do, tak si můžete spustit animaci v tom daném časovém údobí a v takovém případě vidíte, jak se vám mění barvy stanic v mapě podle toho, jak se tam mění hodnoty a mění se jejich anomálie. A zároveň, pokud máte zobrazený graf, tak vidíte, že se tam pohybuje linie v rámci grafu a opět vidíte jak hodnoty naměřené, tak i jejich anomálnost. Samozřejmě animace se dá spouštět, zpomalovat a tak dále. Velice krátce k těm anomálím.
To je totiž taková nejzajímavější věc celého tohohle našeho projektu. Už jsem vysvětlil, že to považujeme za naši odpověď, nebo návrh na odpověď, jak se vypořádat s velkým množstvím dat. Identifikujeme z nich to nejzajímavější. To neznamená ostatní smazat. To znamená zvýraznit tady ty anomální. Je možné určitá pravděpodobnost, že mají větší význam. A nebo taky nemusí mít. To už ponechme právě na zkušeném operátorovi krizového řízení. Proto jsou tam anomálie zobrazeny dvěma různými způsoby, jak barvou symbolů, tak rudou linií v grafech. Takže sami vidíte, že modrá barva symbolizuje naměřené hodnoty a u každé vidíte zároveň mnohem křivakější červenou linii, která říká, kdy je jaká hodnota v rámci časové řady víc anomální nebo méně anomální. Pro to vyhledávání anomálií byl použita knihovna Luminol, přičemž byla testována řada různých detektorů. Aktuálně byl nějaký vybrán, ale může to být v nastavení mapy poměrně snadno změněno. Takže tady je nějaká ukázka, jak probíhala právě analýza nějaké anomálie v rámci časové řady. Tak, končím. Jak to vypadá z výsledky projektu? Tak, když to zhrnu. Prokázali jsme, že je možné použít prakticky jakákoliv heterogenní data jakožto zdroj dat. Prakticky jakákoliv heterogenní data se dají harmonizovat do jednotné struktury a využít společně. Byla ověřena možnost validace těch doprovodnických dat, to znamená, jakmile jiný uživatel potvrdí stejný údaj na stejném místě, může to být použitelné. Byly otestovány různé nástroje na vyhledávání anomálií. Na co jsme docela pyšní, jsou ty mezikulturní studie, protože mezi Evropou a Čínou těch studií za stolik provedeno nebylo. A kolegové z toho mají docela zajímavé výsledky, když spolupracujeme i právě i s psychologi. A byla vytvořena samotná ta interaktivní webová mapa, kterou jsme konzultovali třeba i s naším hasičským záchranným sborem českým. Dokonce máme mezi nimi z jejich řad i doktorandy, takže řekněme, že máme od nich nějaké zpětné poznatky. Dlužno podotknout, že tyhle výsledky nejsou použitelné pouze pro krizový management, ale prakticky každý obor dneska se zabývá spoustou existujících dat. Jako poslední věc, samozřejmě už jsem zmínil, že jsme měli čas a museli jsme si udělat čas a rádi jsme si udělali čas i pro různé sociální složku našeho projektu, to znamená rádi ochutnali moravská vína, my jsme rádi ochutnali čínskou kuchyni, A vůbec. Zkrátka seznámili jsme se a bylo to velmi zajímavé. Zkrátka zkušenost spolupráce s Čínou, s úplně jinou kulturou, to by bylo na naprosto samostatnou přednášku, na velmi dlouhou přednášku, abych tak řekl. Takže já děkuji za pozornost.